Kdysi za dávných časů v jednom vzdáleném království Česká televize uvádí Pohádky mého dětství. Je to soubor nádherných kreslených filmů, které pro vás převzala Česká televize od ruského studia animovaných filmů. Dnes se podívejme na pohádku Sněhová královna. Kam jsem to jen dal? Možná jsem to nechal. Ano, ano, ano. Podívám se tam. Počkejte chvilku. Musel jsem je tady někde včera nechat, zatímco jsem spal. Musím dávat větší pozor. Jsem velmi rád, že vás vidím. Jsem tady dnes proto, abych vám vyprávěl příběh. Tak, je to příběh od velmi významného muže. Hanse Christiana Andersena. Je to kamarád všech dětí na celém světě. Jsme v jeho domě. Tady poslouchal pohádky, které mu vyprávěli stoly, židle, hodiny i stará skříň. A jaké příběhy z nich potom vytvořil. Dokonce stvořil i mě. Jsou o mně, říkal. Nikdo nezná tolik příběhů jako ten starý, moudrý Oleluk. To jsem já. Omluvte mou nestvořilost. Já jsem Oleluk. Někteří lidé mi říkají bůh nočního snění. Tak a teď mi řekněte, vypadám podle vás jako nějaký bůh? Já jsem jenom obyčejný kouzelný mužíček. Když usínáte, vstoupíte do země snů a já jsem tu. Spíte tak klidně. Jdu k vám potichoučku a schovám se za vaše ouško. Pak vám fouknu dozadu na hlavu. Takhle. A vy nic necítíte, protože jsem tak malý. A vy... jste tak ospalí. Pak otevřu deštník. Toto je můj pohádkový deštník. Tak, připraveni? Náš příběh začíná. V jednom starém rušném městě, kde rostou nádherné zahrádky na malinkých místech, vypravěč. Dobré ráno, sousedko. Dobré ráno. Gerdo. Gerdo. Dávej pozor, zalila si pana Andersena. Och ne, zlobí se? Ani se nepodíval nahoru, jestli opravdu prší. Na nebi dnes není ani mráčku. Podívej se, Gerdo. Pan Vlaštovka přinesl své manželce do hnízda květinu. Kaj, počkej chvilku. Podívej se. Vypěstovala jsem ji pro tebe, že je krásná. A tuhle červenou jsem vypěstoval pro tebe. Kaj, pojďme zasadit obě růže dohromady. Dobře. To je skvělé.
tak budou stále spolu. Nikdy se nerozdělí. Jako my, přátelé navždy. Káji! Už jdu! Gerdo, večeře! Už jdu! Zítra si budeme zase hrát, ano? Ano, Kai. Dobrou noc. Od toho dne, co začalo jaro, se Gerda a Kai scházeli na zahradě, která spojovala jejich domy. Když se ze severu přihnal studený vítr a podzimní déšť se proměnil ve sníh, Kai trávil dlouhé zimní večery doma u Gerdy. Její babička jim vyprávěla příběhy o světě. To máme ale štěstí, že máme tak teplý dům za tak studené noci. Ach, podívejte, první sníh a každá sněhová vločka vypadá jako bílá včelka. Víte, odkud jsou? Daleko na sever, přes ledové moře a oslepující mlhu, ano, tam. Mrazivé větry vanou do země krutých bouřek a smrtících vánic. To je domov těchto sněhových vloček a všechny slouží sněhové královně. Sněhové královně? Ano. Daleko na severu, kde sníh nikdy neroztaje, je nádherný hrad postavený z nejstudenějšího ledu, třpitící se v severním světle. Tam bydlí sněhová královna. A je krásná, ano? Je tak krásná, že tě to rozechvěje. Září jako polární hvězda visící v temném mrazivém prostoru. Sama a nepolapitelná, zraněna palčivou láskou, stala se chladnou jako led, co ji obklopuje. Její oči září jako zrcadlící se hladina, která odraží jen tvou podobu. Prochází se sama rozlehlými halami svého skvostného paláce. Jsou tam pokoje plné pokladů, ale žádný pro ní není tak důležitý, jako její kouzelné zrcadlo. Skrze toto zrcadlo vidí do svého zimního království, ale na jaře, když sníh taje a země holá, sněhová královna slábne a tak musí šířit své království nejvíce v zimě. Dělá to tak, že se dívá se na všechny, kdo neposlechnou jejich rozkazů. Největší hrozbou pro ně jsou ti, kteří mají teplá srdce. Podívejte, ona se na nás dívá. Ale Gerdo, nemůže se dostat dovnitř. Dobrá, víš to určitě. Ty se nebojíš sněhové královny? Vůbec ne, Gerdo. Dal bych jí na horká kamna a ona by se rozpustila. Ano, rozpustila by se. Jo, rozpustila. Ano. Ten drzý kluk, on se mi bude smát. Střepy ledové, ostré a zlé, vbodněte svůj hrot tam, kde má srdce své. Nad vládu mou, kdo odmítá ctít, tomu se bude moc obtížně žít. Stemní mu zrak a zešedne mu svět, k přátelům svým se pak nevrátí zpět. Až ovládnu ho, už to nebude Kai, s chladným srdcem vstoupí v ledový můj ráj. To je ale bouře. To je opravdu velká bouře. Podívejme se. Kai, není to sněhová královna. Je to asi jenom sníh. Sněhová královna! Dívá se na nás. Snaží se dostat dovnitř. Něco mám
pryč. Nic to není. Už to vypadlo. Oh, naše růže. Není to nic jiného než smetí. Hloupé kytky. Hloupé. Káji. Gerdo, co se stalo? Babi. Oh. Já nevím. No tak. A... Mohu jít s tebou, ráda sáňkuji. Ne, nech mě být. Ale vždyť jsme sáňkovali spolu. Já nespadnu. Sáňkuji dobře. Ty že nespadneš? Mm-mm. Tak si sedni. Dobrý, opatrně. Jedeš moc rychle. Věděl jsem, že spadneš, ty ufňukanče. Podívej, Káji. Já nepláču. Bolelo to, ale nepláču. Ufňukanec. Jsi tak statečný, aby ses připojil k mým saním, Káji. Pojedeš rychleji než ostatní chlapci. Pojď se mnou, Káji. Ukážu ti palác, jaký ještě nikdy nikdo neviděl. Pojď. Káji! To je sněhová královna. Nepotřebuji tě, Gerdo! Opatrně! Jedeš moc rychle! Ještě pořád mě chceš rozpustit, Káji. Je ti zima, maličký? Pojď ke mně. Jsi studený. Polibek je studený. Tak studený, že to bolí. Už tě nebudu líbat. Brzo už chlad ani neucítíš. Musíš mi věřit, můj statečný Káji. Má láska je klidná a bezpečná. Už nikdy nebudeš mít potíže. Vezmu tě do nádherného paláce. Ty budeš princem v mém království a zapomeneš na tento svět. City pouze ničí lidi. Je nejlepší být nad vším, tak jako já, můj statečný princi. Tvé srdce bude brzy tvrdé jako diamanty. Nebudeš znát radost, ale nepoznáš ani smutek. Nic neucítíš. Budeš jako já. Ani šťastný, ani smutný. Nebude ti na ničem a na nikom záležet. A v tom nalezneš spokojenost.
Zima skončila, roční období se změnilo a Kaj se nevracel. Samozřejmě, že si všichni mysleli to nejhorší. Všichni, kromě Gerdy, která na jaře, kdy síla sněhové královny slábne, vzala své nové boty, políbila babičku na rozloučenou a pak odešla hledat svého kamaráda Káje. Promiňte, Vlaštovky, mohli byste mi prosím říci, kde je palác sněhové královny? Právě jsme se vrátili z jihu, tam žádný palác není. Neviděl jsi mého kamaráda Káje? Nemyslím si. Co je to Kaj? Právě jsem se narodilo. Řeko, pověz mi prosím, víš, kde žije sněhová královna? Ráda ti dám své nové boty. Prosím, vezmi mě k jejímu paláci. Ty si nevezmeš mé boty. Boty? Tvá voda teče všude. I v zimě. Když jsi byla zamrzlá, musela jsi přeci vidět palác sněhové královny. Ty jsi je vzala. Vezmeš mne tedy k jejímu paláci. Kudy to jedeš? Bože. Dobrý den, děvčátko. Je hezké, že jsi mě přišla navštívit. Přestaňte s tím rámusem, ticho! Chudinko malá, odkud jsi přišla? Přinesla mě řeka. Ta velká prudká řeka? Tak to musíš být velmi unavená. Je tohle palác sněhové královny. Sněhové královny? Ne, to je můj dům, pojď dál. To jsou nádherné květiny. Já a můj kamarád jsme také takové zasadili. Musíš mi o něm všechno povědět, až si odpočineme a na oběd váme. A nemusíš se o svého kamaráda obávat. Pojď a užívej si mé krásné zahrady. Posaďme se. Máme spoustu času najít Káje. Potřebuješ si odpočinout. Tady? Střímni si. Jak ses to zvěděla o mém kamarádovi Kájovi? Tak. Malinko se prospí. A zapomeň na všechno. Ať se každý den, co tu strávíš, jeví jako hodina a každý den jako týden. Zapomeň na sněhovou královnu. Spí. Proti své vůli Gerda usnula. Ta dáma nebyla špatný člověk. Občas trochu kouzlila taková malá sobecká kouzla. Vedla ji sněhová královna, která pozorovala cestu, kterou Gerda urazí do prvního sněhu. Ale ať sněhová královna postavila do cesty překáže, kolik chtěla, malá Gerda šla dál. Thank you.
Růže. Já cítím růže. Kdo to je? Nevzpomínám si. Cítím se tak zvláštně, jako bych na něco zapomněla. Růže, růže, červená, bílá, bílá, červená. To je skvělé. Takhle už budou navždy spolu. Nikdy se nerozdělí. Jako my, přátelé, navždy. Už si vzpomínám. Kaj! Ne. Prosím, přestaňte. Prosím. Prosím, dobří vojáci, nedělejte rámus. Nechci, aby se ta žena vzbudila. Musím se odsud dostat pryč. Brána. Dráha, zahradní bráno. Musím najít Káje. Pusť mne ven, prosím. Prosím tě. Děkuji. Jak dlouho jsem spala, je podzim. Jaro. Podzim, je pozdě. Káji! Uspávací kouzlo trvalo celé jaro, celé léto až do podzimu. Čas se Gerdě krátil. Jak se blížila zima, sněhová královna nabývala svou sílu a po první zimní bouři bude Kaj patřit sněhové královně navždy. Cestou zlouhavou musím dál zasít. Bez něj víc já nemohu už žít. Drahé vody oceánu, museli jste vidět mého kamaráda Káje. Ahoj. Ahoj. Jmenuji se Carson. Já jsem Gerda. Všiml jsem si, že tu sedíš. Je pozdě. Měl jsem starost. Jsi krá v pořádku? Víš, někoho hledám. Je už velmi dlouho pryč. Možná si ho na svých cestách viděl. Je to blondětý kluk jménem Kaj. Kaj? Je to možné? Nechceš jít se mnou? Děkuji. Královský palác. Palác sněhové královny? Sněhová královna? Ne, ta by nikdy neměla tak nádhernou hudbu. Gerdo, to je moje manželka. Těší mě. Karana slouží v paláci. Je pomocníkem královské rodiny. Dnes večer je karnevalový bál pro všechny v celém království. Aha. Ale dovnitř tě pustit nemohu. Proč ne? Drahoušku, nemáš voci. Zapomněla jsem, dala jsem je pryč. Karano, něco se musí udělat. Mám to. Pozdě v noci, až budou všichni tvrdě spát, pokusím se tě protáhnout dovnitř. Děkuji ti, Karano. Thank you.
už všichni určitě spí. Dobře. Počkej, šš, tiše. Tady, vem si to. Děkuji. Někdo tam je. To je ale legrační. Ona si myslí, že tam někdo je. Drahoušku, to je jenom brnění. Poslouchej. Slyšíš? Je to prázdné. Ano, je to prázdné. Počkat, ale kdy už budeme u Káje? Šst, musíš být potichu, stráže, rychle, rychle, schovat, schovat. Raz, dva, raz, dva, tři, čtyř, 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 raz, dva, raz, dva, tři, čtyř. Hrůza. Tak. Musíte přestat klábosit. Pojďte a musíte být tiše. Podívejte, tady je další. A to je zvláštní. Zní to jinak. To proto, že je to skutečný strážný. Ticho. Šš. Pospěšte. Pojďte sticha. Konečně jsme tady. Kaj, jsi tady. Jenom mi pomáhali. Kdo? Carsonovi. No tak se všichni uklidněte. Neboj se, holčičko, jen mi pověz, co se ti stalo. Prosím, odpusťte mě i mým přátelům, jen se mi snažili pomoct. Kdo to je? Co chce? Myslela jsem si, že jsi můj kamarádka. Jo, já? Už jsem ho hledala úplně všude. Ach, jak romantické, dobrá. Stráže, nechte je všechny jít. Ano, půjďte nás. Jděte a nechte nás osamotit. No, díky Bohu. Stráže, čelem vzad. Čelem vzad? Na tu stranu. Ne, takhle. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz. Prosím tě, nebuď smutná. Jsem z toho také smutná. Ano, já také. Moc smutná.
ten malý chlapec nebyl Kai. Moc smutné. Ale kde? Kde je Kai? Podívejme se. Musíme najít. Led. Tady na vrcholku světa, to je království Sněhové královny. Jak Gerda vyprávěla princovi a princezně svůj příběh, Kai upadal hlouběji a hlouběji do prokletí Sněhové královny. Ubohá Gerda. Možná, že se nikdy nedostane včas ke svému kamarádovi. Jsou dokonalejší než květiny. Máš pravdu, Kai. Jsou tak přesné. V žádném z nich není ani jedna křivá linka. Jsi velmi chytrý, Kai. Ale oni moc sladce nevoní. Kai, už jsem ti to říkala. Tady nejsou vůně nebo poetické písně. Tady nejsou šťastné ani smutné příběhy. Ne. Ne. Na to vše musíš zapomenout, Kai. Zapomenout. Ano. Zapomněl jsem. Zapomenout. Zapomenout. Víš, co je to radost, Kai? Ne. A krása? Ne, já nevím. Pamatuješ si, co je láska, Kai? A láska, to je... Já nevím. Ano, růže. Gerda! Gerda! Ty si pamatuješ Gerdu? Ano. To je v pořádku, chápu. Velmi brzy tvé srdce bude tvrdé jako diamant. Tyto vzpomínky už tě nebudou obtěžovat. Uvidíš, co já dokážu. Gerdo, my ti dáváme tento zlatý kočár. A rukávník, aby ti bylo teplo. A v případě, že bys měla po cestě hlad. Postaráme se o to, aby si měla dostatek jídla. Myslím, že to nemohu sníst do konce svého života. Měla bys mít všechno, co potřebuješ. Teď už nemusíš pěšky. Můžeš se vést. Děkuji vám. Je to krásné. Nashledanou, Gerdo. Buď opatrná. Nashledanou všichni. Nemohu vám dost poděkovat. Doufáme, že najdeš Káje, co možná nejdříve. Je! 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 Nashledanou. Děkuji. Doufáme, že tě znovu uvidíme, Gerdo. A s Kájem. Nashledanou. Jsou tak hodní. Mám velké štěstí. Štěstí. Zima se blíží rychle. Nikdy se sem nedostaneš před první bouří. Já udávám sílu zimních bouří. Praskající, štípající ledovou vrstvu nad zemí. Ledové smrtící vody. Nemáš představu o mé moci, ale ty uvidíš, co já dokážu. Přijíždí se moc zatáčky pěkně rychle.
zlato, kožichy a malá holka. Nejseš nějak pěkně oblečená? A pěkná čepička, princezíčko. Já chci ten kabát. I když mi nebude... Nech mě. Zpátky. To je moje hračka. Dej mi to. Hned. To není fér. Pusťte mě. Hele, nechý bejt. Hned. Už ti neublíží. Alespoň dokud já jim neřeknu. Jasný? Jsou tvoje. A tu čepici. Ano, vem si všechno. Jo, my jsme hrozně zlí. Tak pojď. Kam to jdeme? A co v Kaj? Ramba, hej ho. Ramba, radši se nám se stykli, jsme divoký. Ramba, hej ho. Zná jsme noční mura tvá, zná každý strach má. Jo, ho, les je přítel náš. My si jdeme pro svůj lup, berem každý klub, tak nám vykledej všechno, co máš. Jo, ho, tak teď už nás znáš. Chceš mi ještě chvíli žít a na světě být? Tak nám nikdy neber poklad náš. Jo, ho, každý už teď ví, že jsme vážně hrozně zlí. Jak jste si sami jistě všimli, tak Sněhová královna nachystala mnoho nehezkých překvapení naší malé Gerdě, ale ta je vždycky překonala svou odvahou a dobrotou. Obávám se, že tato překážka je však příliš velká pro tak křehkou a jemnou dívku. Ramba, hej ho, zná jsme noční mura tvá, z nás každý strach má. Jo, ho, les je přítel náš, my si jdeme pro svůj lup, berem každý klub, tak nám vykledej všechno, co máš. Jo, ho, tady, tak pojď. Už nás znáš, chceš-li ještě chvíli žít a na světě být, tak nám nikdy neber poklad náš. Tady budeš žít s ostatními. To všechno jsou moje hračky. Tahle je zlá a zákeřná. Ahoj, holoubku. Tyhle jsem ukradla v lese. Ubohá zvířátka. Tancuj, jak jsem ti řekla, sobě. No tak, no. Pamatuješ, jak jsi naposledy neudělal to, co jsem ti poručila? No tak. Ne. Přestaň ho strašit. Ty! Možná na to nemám náladu, jasný? Tak, já tady poroučím a ty jsi má nejnovější hračka, malá, rozmazlená princezno. Já nejsem princezna. Jsem obyčejná holka, jako ty. Snažím se zachránit svého nejlepšího kamaráda Káje. Je v paláci Sněhové královny. Jo, jasně, ale kde? Já nevím. K čertu! Sedni si, chci vědět všechno. Káji je ten nejhodnější chlapec, co kdy žil. Jednou v noci za hrozné zimní bouře se nám zjevila Sněhová královna. Začarovala Káje a on se změnil. Začal být zlý a chladný, stejně jako ona. O několik dní později přijela na saních na náměstí do našeho města. Začarovaný Káj se připojil k jejím saním. A sáně zmizely a Káj s nimi. Pryč. Na chladný sever.
Přestaň, přestaň! Musíme něco udělat. Ale co? Přála bych si mít zrovna takového kamaráda jako ty. My víme. Vrku. My jsme ho viděli. Tvůj přítel Kai nás míjel. Byl se sněhovou královnou. Vy jste ho viděli? Přelétla přes naše hnízdo. Nahoře, na severu, v Laponsku, když jsme byli malí. Její dech zmrazil vše, kromě nás. Zmrazila naši matku! Vrku! Laponsko, kde? Já jsem z Laponska. Jak je to tam krásné. Přestaňte s těma řečma! Ne! Oni vědí, kde je Kai. Sedni si! Jsem si jista, že všichni lžou. Ne! My ho viděli! Jsme si tím jisti! Viděli jsme ho! Já ho také viděl. Ty taky? Co teď? Počkat. Tak podívej, já tě nechám jít domů, ale musíš mi slíbit, že odvezeš tu holku ke sněhové královně. Ty to uděláš. Mnohokrát ti děkuji. Vrku, vrku, vrku. Já nemůžu jít. Ticho. Počkat. Nebo si to rozmyslím. Prosím. Tak, teď jste volní. No, vem si tu čepici a rukavice. Děkuji ti. A ten rukávník. Díky. Počkej, ten rukávník si nechám. Nech si ho. Vrku. Rychle, jeď. Miláčiky, máš dobré srdce. Nech toho, teď jeď. Možná, jo, třeba se vrátíš. Pospěš si. Naschledanou, moji přátelé. Naschledanou, miláčiky. Jeď. Já si ty nesnáším. Jen si jeď. Jeď si. Jeď. Budu si tě pamatovat. Naschledanou. Nikdy jsem neměla kamaráda. Ona je jediná, kdo mě měl kdy rád. Jděte všichni ven. Jděte. Hloupí ptáci, leďte pryč. Jste volní. Já nikoho nepotřebuju. Jen jděte, já vím, že nejste opravdové hračky. Den je krátký, noc se blíží, sníh chce spálit srdce tvé. Stále vpřed sob k cíli míří, skřížit touží plány zlé. Znám svůj cíl a v bílé pláni, ví kam běžet má. Jezero je zamrzlé. Led je ale tenký. Asi by se pod námi prolomil. Můj drahý sobe, musíme najít Kaje. Moc tě prosím. No, já nevím. My to dokážeme. Vítr kvílí, sníh je bílý, síly však sob stále má. Dobře, sobe, utíkej. Kráči dál, až bouře sílí, kráči.
královna zná kouzla zlá, že jen chvíle zbývá nám. Ubohá stvoření. Je to pravda, sněhová královna tu byla, ale je to už dávno a své saně nikdy nezastavila. Káje, viděla jste ho? Byl tam někdo. Bylo mu zima a smutno. Ne. Drahý sobě, musíme spěchat za Kájem, hned. Je důležité, aby ses k němu dostal dříve, než skončí první zimní bouře. Ale jak? Vem si tuto zprávu. Tu máš. Dej to finské ženě. Ona ti pomůže. Jsi volný! Volný! Pojď domů, drahý bratře! Kamarádi moji! Jsem zase volný! Ale musím vyplnit svůj slib. Vrátím se! Oh, můj bože, co to? Ach, drahé dítě. Co? Ach. To veď tu dívku ke sněhové královně. Kaj. Kaj, kde jsi, Kaj? Potřebovala by sílu a moc 12 sobů. Ne, ona je velmi silná. Co může být silnějšího než věrné srdce? Ale brzy už bude Kaj patřit sněhové královně. Bouře slábne. Teď už máte málo času. Já jsem zhůru, pojďme hned. To je čepice! Musíš si vzít rukavice! Nemáš boty! Bez bot zmrzneš! Ajajaj! Zmrzneš, Šachano, zmrzneš! Sobe, prosím, už to není daleko! Ano, pokusím se. Pokusím se. Já jsem vyčerpaný. Prosím tě, sobe, musíme jít dál. Dokážeš to, prosím. Gerdo, síla mě opouští. Ne, musíš jít dál. Prosím, vstaň. My musíme najít Kaje. Prosím. Je mi to líto, co to jen dělám? Odpusť mi. Ne, ty odpusť mi. Já se k tobě vrátím. Odpočívej. Sněhová bánice, bouře a větry, ochraňujte můj palác. Musíte zastavit to odhodlané dítě. Nesmí se dostat do mého paláce. Větry, baňte co nejsilněji. Mraze, buď co nejmrazivější. Musíte ji zastavit!
Kai. Kai. Kai, kde jsi? Kai. Tenhle ne. Bouře je pryč, není tvůj. Já jsem přišla před koncem první zimní bouře. Máme se rádi. Dokázala jsem to. Nech nás odejít. Máš pravdu. Vyhrála jsi. Nemám žádnou sílu proti žáru dvou milujících se srdcí. Jsme volí! Pojďme domů. Kamarádi moji! Ruku tvou mám zase v dlani své. Jsem navždy vaším přítelem. Díky! Já se houpám v síti slunečné. Navždy vytrvejte ve svojí lásce. Jistě! Slibujeme! Bohem! S Bohem! Že už já. Mějte se krásně! To má ohromnou sílu, pokud ví. Už vím, kam toužím jít. Každý z nás své přání má, život pro něj v sásku dá. A svůj sen sníl o lásce jako krát. Vzůru píši nám se vznes, slunce září k nohám znes. Vůni růží a díky tobě znám. Naše růže kvetou pro nás znovu.
Tak náš příběh skončil šťastně. Doufám, že vy všichni budete mít příjemné a šťastné sny. Hráli v českém znění Babička Libuše Havelková, Oleluk Antonín Molčík, Carson Miroslav Táborský, Karana Blanka Zdichincová, Gerda Eva Horká, Kaj Jan Škvor, Dáma Dana Hradiláková, Princezna Monika Žáková, Princ Jiří Knot, Čiky Lucie Kožinová, Sněhová královna Jana Andresíková, Sob Jiří Zavřel, Vypravěč Vladimír Ráš. České znění připravili překlad Tereza Šátková, dialogy Růžena Erbenová, dramaturgie Lenka Šmídová, zvuk Ladislav Krýsl, střihová spolupráce Ivana Kratochvílová, asistentka režie Eva Maxová, výroba Ivana Kupková, režie Jiří F. Svoboda. Připravila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského. Česká televize 1997.